Fuj, to byl sen. Sen? Já už vím, to byl zase nápad. Dělat video o bizáru. Ještě, že už to mám za sebou. Co to mám se zranit? Haló? Dělej, už jste tady měli být 4 minuty, ty magore! Ježišmarja, já vlastně slíbil, že budu dělat druhý díl. No tak dělej! Ahoj všichni. Tarikovi. Proč? Vítejte zpět. Jak jsem sliboval minule, dneska si projedeme zbytek z té obří hromady bizáru, kterou jsem si pro vás připravil. A bude to hodně, takže jdeme rovnou na věc. Třeba takový historický český YouTube bizárek. Svatba Jiřího Káry. Dokument svatby dvou alkoholiků. Ale já jsem ztratil prostě nějakého, nemde. A my že máš pivo, vole. Ano, tohle jsou ženich a nevěsta. Tohle svatební píseň. Hej, hajl, vole, SS Division Valonie. A tohle svatební hajlování. Když vidíte někoho hajlovat, je to poměrně jednoduché. Buď se jedná o opilou trosku, která je zároveň svatebním hostem, anebo je to úplný dement. Na českém YouTube bylo v průběhu let totálního bizárního virálu až. Pojďme si teď projet takové ty největší klasiky, které už v podstatě zlidověly. Já myslím, že to je určitě proso. Protože nemůže být srdce, nebo něco takového. Proklínám tě. Děvi. Co to jmenuješ, puzera? Já mám právo sedět. Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Tu kabel? Vy jste si to vymačkal všecko. Zbyl ještě. Zlaté klasiky. Ale pokud vám tohleto přišlo málo bizarní, koukněte se třeba na tohle. Připravila jsem jim tam takový menší překvapení v ložnici. Jsem zvědavá, kdo tam bude. Co to čeká v ložnici? Máte zajímavý pomůcky vystavený teda v té ložnici. Myslíte, že to má jenom na svícení nebo že je i nějak používá? No a co za bizár frčí na YouTube v dnešní době? Možná si říkáte, kdo takovéhle šílenosti může dělat a odpověď vás možná překvapí. Viral Brothers, největší chytači trendů. Když frčeli pranky, natáčeli pranky, v jejich videích obecně frčí geniálně vypracovaná čecho-angličtina. Good morning, Norway. Do you want paštika? Unbelievable. Heater, because cold again. I když to asi nebude trend. We have to wait, maybe because I think it's not. Another way. And maybe this Czecho English is the reason why they started superheroes in real life. Nemá videa. Abyste takovéhle video udělali, stačí jenom pár jednoduchých kroků. Navléct si na sebe kostým animované nebo komiksové postavy, zapnout tu nejohranější free YouTube hudbu a pak vlastně dělat úplně cokoliv vás napadne. Kolik může mít takováhle blbost zhlédnutí. Půjdu. 50 milionů zhlédnutí, kdo na tohle proboha kouká? Pokud teď taky tak napjatě čekáte, cože se jim to narodí, spoiler alert, nebude to ani malý Spider-Man, ani žádná postava z Frozen, ale hrdina ze Star Wars. No Misha, S contraction. Anakin is coming. Anakin is coming. Anakin, jo, jako vážně. Star Wars in real life, bohužel tentokrát je to vážně real life. Yeah. My stomach hurts. No, taky mě teď z toho trochu bolí stomák, ale já už to úplně vidím. Kluk vyroste, bude chodit do školy a při hodině matiky se stane třeba tohleto. A k tabuli půjde třeba... Anakin! Anakine, okamžitě přestaň a sundej si tu masku, co blázniš, dostaneš ředitelskou dudku. Don't make me destroy. Vtípek pro fanoušky Star Wars, sorry vám všem, co jste tomu nerozuměli. Výuku samozřejmě mistr Yoda zajišťovat bude, sorry, už to fakt nechám. Dost.
Popojedem. Teď už se dostáváme do toho odvětví, kterému já osobně říkám úmyslný bizár. Je to prostě předem připravený projekt. Tvůrci natočí nějaké fakt bizarní video, doufají, že upoutá pozornost, koukne se na něco nejvíc lidí a vydělá jim co nejvíc peněz. Ideálním příkladem tohoto fenoménu u nás je třeba kanál Myšovy šílenosti. V překladu rodinný plán toho, jak z nejmladšího člena udělat co největšího dementa, vydělat na tom co nejvíc peněz, zviditelnit se a pak doufat, že po pár letech, co kluk trochu zestárne a dostane rozum, celou tu rodinu nepovraždí. Ale Míša je nemusí hnedka vraždit, může se pomstit i mnohem rafinovaněji. Stačí jenom pár let počkat, rodiče trochu zestárnou, dostanou třeba Alzheimera a pak je Míša může natáčet a vydělávat peníze na nich. A svýmu bratrovi může třeba spálit tu jeho jedinou košili, nebo já nevím. Samozřejmě hodně lidí říká, wow, to je mezinárodní úspěch, teď o tom ví i PewDiePie a všichni. Můj názor je asi takovejhle. Možná je to úspěch a ta strategie jim hodně dobře funguje, ale z etického hlediska je to totální propadák. Ten kluk patrně vůbec neví, co se kolem něj děje. A něco jiného je, když vy sami se rozhodnete, že ze sebe budete na internetu dělat idiota a vydělávat na tom. Vy s Jan Zelenka. Já jsem hrozně moc zlobil. A něco úplně jiného je, když za vás tohleto rozhodnutí udělá třeba váš brácha, který vás ještě používá k tomu, aby zviditelnil sám sebe a svoji tvorbu. To je strašný. No a navíc, aby toho nebylo málo, v zahraničí nás Miša prezentuje asi stejně dobře jako Miloš Zeman, což znamená žádná sláva. My European dream does not include the stake in the center of European Commission, which looks like a bubble bum and tastes like a bubble bum. Když už jsme u té politiky, bohužel se teďka blíží volby do krajů a senátu. Takže lidi jako filozofující bezdomovec nebo numeroložka přemýšlí, jakými způsoby zaujmout své potenciální voliče. Vznikají tak stovky různých sloganů, plakátů, hesel nebo volebních spotů, které jsou doslova definicí bizáru. Volte Mílu do senátu, protože má ráda zvířátka i lidi. Ano, to je totiž ten důvod, proč lidi volíme do senátu. Hodnoty vytváří jen poctivá práce. Přátelé, takhle nějak si představují to správné budovatelské heslo a soudružka je jako vystřižená z dob normalizace. Ale pokud by měl být ten plakát hodně upřímný, vypadal by spíš nějak takhle. Staré dobré gulagy, co jsou druzy. Mé tóny jsou čisté. Co? Budu ostře hájit vaše zájmy. Ink František Weiss, třetí místo v mistrovství ČR a SR v pojídání pálivého chili žrou 2016. Vítěz. No a pak tu samozřejmě máme velkou spoustu volebních spotů. Tak třeba tady vidíte, že do své kampaně můžete zapojit i své zemřelé příbuzné. V následujícím videu bych chtěl představit kandidáty do krajského zastupitelstva. Wow, trenky a triko KSČM, tak to je skoro outfit jako ze svatby Jiřího Káry. Jele, je na stole kytka, makej. Říkám ti, jdi pro ní. V jiných spotech zase vaří lochneská obluda. Ve skutečnosti Zdeněk Škromach, který se občas trochu opije, vleze si do bazénku a potom vykládá různé blbosti. Dnes večeru jsme byli v Sudmiřicích u dobrého vinaře na dobré moravské víně, dobré moravské škvarky. No, samozřejmě nesmí chybět dramatická hudba a la TV Nova. Zapálte ohně a dejte najevo, že my se svých tradic nevzdáme. Ano, přátelé, my se svých škvarků, vína a bazénků nevzdáme. Ve vaření Škromacha nedoplnil nikdo jiný než několikrát usvědčený lhář Michal Hašek. Zdeno, tak vypadá, že se nám to povedlo. Však jsme také z Jižní Moravy, tady jsme doma, ne, Michale? Ale vaří i další politici. Kalousek, Sobotka, tenhle rok prostě všichni vaří a z žádného videa není úplně jasné proč. A na závěr ještě totální bizáry. Kandidující Dominika Myslivcová, youtuberka se svými růžovými slogany, vítěz soutěže o kandidáta s nejhorší grafikou ever, soudruh v důchodu, který se ještě nenarodil, mluvící pes, chceme to, co nám patří, granule, huf! A nebo Vlastimil Harapes, bývalý uznávaný tanečník, který měl ve volební kalkulačce sám se sebou schodu 69%. Jak se tohle může stát? Jak někdo může mít sám se sebou se svými názory schodu jen 69%? To jako zapomněl, jaké jsou jeho názory, nebo co se s ním pro boha stalo? Aha. On je z něj Indián. Popojedem. Máme tu totiž snad moje nejoblíbenější odvětví bizáru. Spirituální. Tam se řadí všichni věžci. V čele s Jolandou. Dobrý večer. Dobrý večer, Jolando. Energie jemně hmotných světelných bytostí páté dimenze. Co to je, pane bože, jemně hmotná světel... No, to je fuk, ona prostě kecá, aby zaplácala čas.
Aha, takže kecá asi jen občas. Teď se vám představuju svým pravým jménem. Jsem stoprocentně inkarnovaný archanděl Uriel. A, už dost. Druhý příchod Krista je Kačenka. Co? Nadýchneme červenou barvu do aury. Dost. Kéž by mi tak tady někdo pomohl. Haló? Jolando, prosím tě, pomoct! Tohle to nikdy nebylo ve vysílání. Ne, tohle nikdy nebylo ve vysílání, to jsou čistě internetové astrální vochechule. Tady vidím, velký špatný. No, to teprve uvidíš, Jolando. Máme tu totiž těžké váhy ze zahraničí. A cože se v tomhle videu stane? Nic, nestane se právě vůbec nic. 4 hodiny, občas i 7 hodin, tam ten člověk prostě sedí, kouká, směje se. Kdo se na tohle to přece může koukat? Ten člověk už udělal 233 videí, v průměru to má 4 hodiny, to je celkem 932 hodin a asi 38 dnů! Ha! Strávit víc než měsíc vašeho života tím, že sedíte, smějete se a koukáte do kamery? No, i když mě napadají mnohem horší věci, jak strávit čas. Například 4 měsíce vašeho života strávené sledováním všech dílů seriálu Ulice. Co je pro boha tohle? Dost! Hej! Čujkec, hajte mas! To byla ukázka z japonského filmu Funky Forest, který pokud byste celý zhlédli, tak na vás definitivně zanechá nějaké trvalé následky, ale já už nemůžu. Už toho bylo fakt moc a víc toho snad už doufám nemám. Takže pokud jste se aspoň trochu pobavili, tak budu moc rád za like a jdu si trochu odpočinout. Ježíši Kriste, pomoc, spas mou duši, ty to vidíš. Já jsem druhý příchod Kristova vědomí. Já nevím, co bych tomu dál řekla. Já taky ne. A dovolte, abych se představila i já. Já jsem archanděl Sandalfon.